Takže čus, vítám vás u nového videa a dnes to bude recenze na americkou jídelní polní dávku MRE a menu 5. Takže si koukneme na obsah balení, já už jsem si to tady vyndal. Tak první tady máme sáček napití. Další je hlavní chod, což je chicken with tomatoes and feta cheese. Chemický ohřívač. Tady je desert, vlastně nějak jakoby perník jablečnej se skořicí. Tady je rozpustný pití, pomerančový, plastová lžička, kterou osobně doporučuji schovat. Je dost odolná. Tady jsou krekry. Tavený sýr. MMS ty. Jakoby lentilky, dalo by se říct. Sušený brusinky. Takovýhle plastový, papírový obal. Když si chcete vzít vlastně to jídlo, které už je ohřátý, aby vás to nepálilo. A příbalový balíček A. Tady je to ještě napsaný. Tak jo, já si jdu ohřát to jídlo. A až se ohřeje, tak se nás zase přihlásím. Tak jo, mně se to uvařilo. Tady je ten pytlík ještě se zbytkem vody. Musím říct, že opravdu je to hodně horký. Nečekal jsem, že to bude až takhle. Tak vařící. Takže takhle vypadá hlavní chod. Je vidět, že je to fakt maso, že jsou to kousky prostě. Jsou tam vidět ty vlátínka. Tady jsou vlastně ostatní věci. Třeba tady to jsou ty MMS nuts. Já jsem to nikdy teda neměl, ale je to fakt dobrý. Tady jsou ty sušený brusinky. Tady to je ten koláč jakoby, nebo ta sušenka. Je to tvrdý jak prase. Ale chuťově. U těho to není vůbec špatný. Takže já bych řekl, že z toho co najíte. Ty krekry a tavený sýr, teď ho rozdělávat nebudu. To vám dám, když tak ještě během tohohle videa nějak fotku. Jak to vypadá. Možná ještě dodělám, jak to chutná. Jdem ochutnat hlavní chod. Maso s omáčkou. Má to takovou lehce nakyslou chuť. Kuře. Chutná jako kuře prostě. Není to žádný blivajs. Jo, to zopakuju, já se omlouvám, mě došla paměť na kartě. Takže ještě jednou k tomu masu. Je to, chutná to prostě jako kuře. Klasický kuře. Je to suchý, budou to nejspíš prsa. Omáčka. Taky dobrá, jsou v tom rajčata, tady ještě nějaký menší kousky, to nevím co je, vypadá to trochu jako, to, jo, tak to jsou ještě další kousky toho masa, nebo něčeho jiného, nějakého jiného masa. Takže tady to já hodnotím velice kladně, slýchával jsem, že je to hnus, že lidem to nechutná. Nevím, co proti tomu mají, já bych řekl, že je to super. Jo, ještě to pití. To pití jsem zamíchal. Nevím, na tom balení je napsaný, že se to má nechat 30 minut. Mně to přijde šíleně dlouho. Takhle, jo, je to jako když si to naředíte prostě šťávou. Není to nic extra sladkýho, ale chuť to má dobrou celkem. Takže to bude k tomuhle videu asi všechno. Já jsem rád, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Když tak sdělíte, okomentujte mi to. Ještě se v blízké době se můžete těšit na recenzi nože od firmy CRKT. A nejspíš i batohu od Tactical Pro toho 45 litrového velkého.
Tak a já se na vás budu těšit u dalšího videa, zatím se mějte a čus. Já jsem stíbil ještě, dodělám recenzi na ty krekery a tavený sýr. Já už jsem to tady teď ochutnal, tohle video, tady tu část videa natáčím na podruhý. Takže krekery, na obalu je napsáno vegetable crackers, což v doslovném překladu znamená jakoby zeleninové krekery. Něco na tom asi bude, nevím. Tavený sýr je tedy z jalapeños. Já doufám, že to ještě bude čitelný. Mělo by být. Je to dost pálý. Když si to dáte, nebo když to takhle naberete, kousnete, tak vlastně jako dohromady chuťově mě to moc nechutná, nepřijde mi to, že je zrovna tady, to by bylo nějak extra dobrý. Samotní krekery, jo, ty jsou fakt dobrý, ty mi chutnají. Bude to nejspíš s nějakýma blinkama slabě. Ale jinak tevný sýr, pokud fakt nemáte rádi pálivý, nedoporučuji. Je to i na mě, i když ty chalapeno jsem samostatný, tak jsem normálně, nebo celkově wasabi a tady to, tak to si občas dám. A mě to pálí i tak na mě. Tak jo, ještě jednou vám děkuju, že jste se dívali na tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, když tak ho okomentujte, řekněte si, jakou byste chtěli další recenzi na jaký menu. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím si mějte a čus.